Hrušky provoněné gulášem patří k vrcholům podzimní sezóny. Pravidelně jednou do roka prostranství před hostincem u Talába zaplní milovníci gulášů. Fazolový, vepřový, dančí či guláš z bíčka. Výběr měli hosté opravdu bohatý. A ačkoliv počasí toho zářijového dne příliš nepřálo, domácí to od tradičního guláškapu neodradilo. A jak to tak vypadalo, v Hruškách ten den nikdo nemusel vařit sobotní oběd. U nás se dneska uskutečnil třetí ročník Guláš Festu. Pořadatelem je pan František Polišenský, je to místní podnikatel, který se zaštítil, sehnal si sponzory a vlastně uspořádal tady tuhle akci. Kdo se přihlásil, kdo měl chuť, kdo se chtěl pobavit, kdo si chtěl uvařit a prostě ochutnat nějaké jiné chutné výtvory, tak jsem mohl přijít dneska. Jenom tak jako možná brýle. Mně se možná všechno. My se účastníme za obec Hrušky, je to teda obecní tým. Jsme absolutní laici, neprofesionální, ale prostě daří se. A jaký guláš tu připravujete? My jsme si připravili dneska dančí guláš. A o tom, že se obecnímu týmu dařilo, nebylo pochyb. Svědčilo o tom totiž první místo, které získali za výzdobu jejich stánku. Jaké jsou další pravidla a zvyklosti místního festivalu gulášů, nám povykládal pořadatel František Polišenský. Ten guláš kap založil a pořádá jej s pomocí přátel už několik let. Máme odbornou komisi, která to vyhodnotí, potom hodnotíme ještě stánek, vlastně, které to vyhraje, jako mají takový hodnotný ceny, protože máme docela dobrý sponzory. Porota se skládá jak z laiků, tak se skládá z profi kuchařů, jako máme tady tři kuchaře v té porotě profi a jednýho tady máme jako nejvýznamnějšího sponzora, tak ten už leta letoucí to dělá s něma. V prvé řadě se hodnotí ta kvalita toho guláše, hodnotí prostě jak to vypadá, jak to chutná, prostě hustota, prostě všechno, prostě tak, jak by to mělo být, jo, ti to ohodnotí, jo, a my to říká jako pořadatel, akorát vyhlásíme. Ačkoliv jindy tu guláše vaří také týmy z okolí, letošní ročník patřil ryze hrušeckým účastníkům. Jako ten nejlepší z osmi soutěžních gulášů byl vyhlášen mužácký guláš. My se pravidelně účastníme, protože tato akce je dobrá, aby jsme si vyzkoušeli naše kulinářské umění. A my jsme letos sadili na netradiční guláš, je to sice vepřový, ale my ho děláme s takovým divočejším kořením. Rozumím tomu tedy dobře, že každý rok připravujete nějaký jiný guláš? Ano, neděláme pořád stejný, i když jsme pod stejným mužáckým, jako název máme mužácký guláš, pořád stejný, ale děláme obměny guláš. Hned za mužáky se v hodnocení odborné poroty umístil chasovník guláš, který místní mládenci připravovali z vepřového masa. K samotné přípravě pak přistupovali s notnou dávkou improvizace. Máte nějaký svůj vlastní speciální recept? To asi ne, spíš jenom tak, co tam nahážem a uvidíme, co z toho dopadne. No. Jak dlouho vám zabrala příprava? Příprava jenom chvilku, tož. Včera jsme si 4 hodiny, tak 4 hodiny, no. Komorní atmosféra akce přispěla k přátelské náladě, kterou ani déšť nepokazil. Naopak, milovníků guláše stále přibývalo. A není divu, protože stále měli z čeho vybírat a co ochutnávat. Tak, dneska je to tady maďarský guláš. Je to teda se všechnyma ingrediencema, co vlastně může maďarský guláš nabídnout. Máme od vlastně až od masa až po koření všechno z Maďarska. Takže doufám, že vám bude chutnat. Účastníte se každý rok pravidelně? Každý rok sem jezdíme, jsme Hrušťani, bývalí dekeři a líbí se nám to tady, máte úroveň. Až máme fazolový, jo, jako tradičně, tam fazulka, nějaké uzené masičko, jo, a prostě gulášek má být takový, aby byl